Vypadal jako novák. Jmenoval se Šlik a říkali mu Věštec. Jeden ředitel a 3 náměstkové. Byl to ředitel dobrý a spravedlivý. Věděl přesně, co podnik potřebuje. Nikdy nešetřil čas na lidech. A tak doháněl čas mechanizací. Honem, rychle, šlápněte na to. Šlápněte na to. A on tak rád jezdil rychle. Thank you.